Milí diváci, děkujeme všem, kteří jste si zakoupili videokazetu Povodeň 2002. Díky vám teď můžeme odevzdat prvních 10 000 korun do pokladny městského úřadu na povodňové konto města. Pane starosto, dovolte, abych vám předala symbolický ček v částce 10 000 korun jako výtěžek z prodeje kazet Povodeň 2002. Takže Poděkuji. Já si myslím, kdo si kazetu koupil, případně ještě koupí, že má historický dokument o našem městě. A zároveň děkuji, že jste přispěli tímto nákupem do, na povodňové konto, nebo případně ještě přispějete. A děkuji vám všem, kteří jste se podíleli na realizaci, že jste vlastně také přispěli do našeho konta. Pane starostu, jakou částku se podařilo nashromáždit na povodňovém kontu města? No k 31.12. lonského roku to je částka přesně 3 688 298 korun 06 nebo 6 haléřů. Takže částka přes 3,5 milionu. A kolik peněz se už rozdělilo a na jaké účely? Rozdělilo se celkem necelé 2 miliony, přesně 1,977 tisíc. A na účely já je vemu postupně, protože teď je, je několik titulů. Na zprvoznění Rengenu v nerodově ulici 200 tisíc. Všem vlastníkům domů, kteří jdu důsledku povodně mají demoliční výměr, to znamená na domy určené k demolici, 9 vlastníků po 50 tisících, což je 450 tisíc. Sokol dostal na obnovu sportoviště 50 tisíc. A největší částka byla pro. Občany města, kteří měli prokazatelnou školu na bytových prostorech a jejich vybavení, kde se celkem rozdělil milion korun z této sbírky. Dále jsme z toho koupili potřebné věci pro vybavení městské policie, například megafony, rozhlasové zařízení na vůz, a to vybavení nás stálo 182 tisíc. A ještě byl účelový dar pro městskou policii na škody způsobené původních 95 tisíc. Takže když to sečteme a odečteme, takže nám zbývalo přesně před těmi 20 dny 1 711 298 korun. Jak dlouho bude ještě otevřen povodňový účet města? Zbírku máme povolený ještě tento celý rok a možná, že nebude problém i mít dal požádat o prodloužení. Takže případní dárci mohou ještě v klidu přispívat na povodňové konto. Já často vídám, pokud procházím úřadem, že i třeba částku malou, ale určitě ji dávají lidé, kteří třeba mají důchod a podobně, že stále přicházejí občané a že chtějí přispět na povodně. Já všem děkuji a je to sympatické v tom, že ty škody se budou odstraňovat dlouhodobě a ty finanční prostředky budou stále potřeba. Děkujeme za rozhodnutí.